Tak dneska vás vítám zase při další prozkoumávačce. Dlouho tady žádná nebyla, protože, jak víte, tak byla karanténa, koronavirus a tyhle ty keci. A dneska jsem se rozhodl, že už pro vás něco po dlouhý době natočím. Takže jsme se přišli podívat do tohoto opuštěného mlýna. Řeknu vám, kde se nachází. Je to vlastně ze dvou částí, teď jsem v té menší části, která patří k tomu mlýnu. Můžete vidět, že tady je strašný nepořádek, strašně moc starých krámů různorodých. Tady jsou nějaký hrozný pavučiny, tady jsou rozbitý okna, pak tady můžete vidět starý lustr, nějaký obrázky, nábytek, tamhle nějaký poličky. Tady nic moc na koukání není. V té druhé části je vlastně byt, tady byl jenom asi nějaký správce nebo něco takového tenkrát. Takže tam máme ceduly. Přiblížíme. Nevím, asi to nebude čitelný, je tady napsaný. Je těžké milovat někoho, kdo neví. Kdo o tom neví, těžší je však milovat toho, kdo o to nestojí. Tak teď se půjdeme podívat do kuchyně. Tady máme nějaký stativ, ten by se nám docela hodil. Ale my věci z opuštěných baráků nebereme. Takže tady je taková malá kuchyňka. Tady je vlastně taková polička, tady je ta linka. Je to tady šíleně zakrámovaný nějakýma odpadkama. Tak. Takže tady můžeme vidět kotelnu, jen takovou malou. Tady máme nějaký sotojánek na svíčku. No, já ho položím pak do kuchyně. No, na bohu, mám tady. Tady lžička stará. Tady všude jsou věci po zemi. Tady je hrozný nepořádek teda. Protože tady asi dlouhodobě nikdo, tady je kola menší koupel, tam teda ale radši nepůjdu, tam je to nechutný. Mě se válí všechno možné takhle. A teď se půjdeme podívat do té druhé části, co tohle vlastně má. Tak, právě přicházíme do druhé části tohoto opuštěného staveníčka, která je vlastně bytová. Ta první byla takovej nějaký, nevím, co to přesně bylo, jestli kancelářka nějakého správce nebo něco takového. A tady se vlastně vchází tímto oknem, podívejte se. Všude jsou tady starý gramofonové desky rozházený a nějaká elektronika. Tak. Jsme se dostali dovnitř, kdy můžeme vidět, tady byl zřejmě obývací pokoj. Ještě jsou tady křesla, prostě skříně. A všechno teda rozházený po brutálně, protože tady někdo už zřejmě raboval. To je hrozný. Vždycky, když něco takového najdu, nějaký domek, tak vždycky je to v něm úplně stejný. Bordel jak prase. Smrdí to tady. Oh. Škoda, že nemůžem natočit, jak to tady šíleně smrdí teda. Jako to je fakt brutální. To vám nikomu nepřeju. Co tady máme? Jo, je starý video. Na VHSky. Tak, jsme vešli do nějaký, zřejmě kanceláře, to vypadá. Tak, můžeme vidět spoustu různých papírů, přístrojů, záznamový média jsem tady taky viděl předtím, tamhle ano, to jsou disky, DVDčka, tamhle gramofonová deska, tady jsou nějaký krámy, knížky, přístroje zase, že jo. Tady máme nějaký komponenty k hi-fi zřejmě, kazety, audio. Tady jsou odpady. Ještě lustr starý. No. Já do takovýchhlech míst lezu nerad, ne? Tak co bych pro vás neudělal? Já! Tím jsem dříknul ten lustr. No. Tak. Tady máme v úplně plesnivý skříně, plný starých krámů. Když se koukám, co to tam je, nějaký šanony. No, tady je gramofon, ten je rozsekaný. A myslím, že kdyby někdo byl šikovný, tak se ještě opraví. Tak se přesuneme zase zpátky do té obejvačky a půjdeme na druhou stranu. Tak jsme se dostali opět sem, do téhle
části. Tak. Teďka jdeme teda do té kuchyně. Nějaký vysklený lustr starý. Tady je, můžete vidět kuchyňskou linku, tamhle ještě zbytek nějakého porcelánu, tamhle nahoře, co ještě ty likvidátoři nenašli. A tamhle tečí hnízdo nahoře. Ptáčci už si tady udělali domeček. Tak, co je tady? Ježiš, tam se mi nechce, tam je to nechutný. Jaká tam máme? Je asi spižírna, tady měli předsíň. Ještě tady zůstaly něčí boty. Jdeme dál. Tady je to všechno úplně rozmlácený. Všude se tu válí gramofonové desky a podobné věci. No, jdeme dál. Tak, tady mají asi, jo, tady mají záchod. Fuj, je hnusnej teda pěkně, jako Brutus. Co tady je dál? Jo, to nejde odevřít. Tady jsou skřínky, tady spaly. Tady je ložnice. Taková nešatní skříně. Tady teda je vidět, že už se mi tady rozpadá. Máme komáry na stropě. Takže vidět, že to tady je trošku za zenitem, trošku víc. Tenhle ten baráček krásný. Co tady máme? I dole živnostenský list, ale ten vám ukážu jen takhle v rychlosti. Protože nechci, máme ty, jak se tomu říká, sakra, GDPR, tak vám ho nemůžu ukázat, ale to nevadí, my se podíváme do šatníku, co se nosila v té době, bunda, starý košile, svetry, a tyhle to je hezký, no, bych chtěla vypadat, no, dáme ho tady k. Já nic v baráku opuštěných neberu. Tady máme peřiny. Co máme v vedlejší skřínce. Máme takhle košily. Starou. Takovou to byly. Nevím, 80. 90. leta možná. Tady kožiša. Fuj. Fuj. To se mi padá nějaký sajrajt. Tady jsou nějaký komáři. Aha, takhle. A tak se ještě podíváme jakhle sem. Jo, tady ještě další bundy, nebo něco takového. Jo. Fuj, pěkně hnusný teda. A tak co by se čekalo, no. Když některé ty baráky jsou hezky zachovalý, který jsem navštívil, ale většinou jsou to takovýhle podobný hrůzy, no. Tak, už to asi ukončíme. Když ten člověk přizabije spíš. No. No tímhle bych to ukončil, vidíte, hlavně jsou tady starý krámy, jak v té první části, kde jsme byli na začátku, tak tady. No a tady bych to teda ukončil, takže se s váma loučím a brzy se zase snad uvidíme podle situace, teda jak to bude s tím covidem. Tak se snad brzy uvidíme.